No, hej, já jsem Pixelores a kdybyste se mě ptali, co budu dělat jednoho krásného dne, rozhodně bych nečekal, že se ze mě stane Mr. Hrnčíř. Ale Steam řekl, že tohle je hra pro mě a tak jsem si ji pořídil. Master of Pottery. A hned jak mě vyděsil podivný oživlý létající papír, mohli jsme začít. Mason, můj kamarád, udělal nějaký špatný životní rozhodnutí, protože když odjel kdo ví kam, řekl si, že by bylo fajn dát jeho dílnu mě na starost. A jakožto člověk, který nemá ani ponětí, co dělá, jsem vytvořil svůj perfektní kousek. Bál jsem se sahat na hlínu, protože je špinavá a špatně jsem ji potom vypálil, protože než jsem si stihl přečíst, co mám dělat, tak pec už jela. Takže to nevyšlo úplně nejlíp, ale jakmile jsem mou krásnou vázu namaloval, všechno to dávalo smysl. Jo, tohle perfektně vystihuje moje emoce. A tak jsem se cítil skvěle. Co jsem ale nevěděl je, že si nedělám zábavu jenom sám pro sebe, ale Plus and Me jsem vystavil a dva nějací chudáci se přišli podívat na moji výstavu a dokonce za to zaplatili. Další den mi znovu napsal Mason a řekl mi, jak hrdý na mě je a ještě mi poslal 1000 jenů, což je ani ne 200. Dík. Dostal jsem i možnost si zajít do obchodu a koupit si nové vzory a úpravy mých uměleckých děl, ale neměl jsem moc peněz a tak byl čas znova udělat novou vázu. Tentokrát jsem si už dal záležet, vcítil jsem se do toho, relaxoval jsem zatímco jsem upravoval můj finální produkt k naprosté perfekci. A tohle bylo ono. Pokus o vázu, která byla naprosto nestabilní. Nahoře obří a dole malý tenoučký kousek, který měl zajistit, že nějaký turista, ať už do ní ťukne sebemíň, ji rozbije a bude mi muset zaplatit škody. Byl to skvělý plán. Aby to ale nebyla úplně čistá váza, dal jsem na ní upozornění a pak ještě krásný obrázek vodní hladiny. Bohužel, tu vázu nikdo neschodil a přehnaná opatrnost návštěvníků mě štvala. Potřeboval jsem něco jiného, něco, co zapůsobí, ale co všichni znají. Už jsem věděl, co mám dělat. Vypálil jsem tu vázu úplně perfektně a bum. Houba. Turisti se valili dovnitř a začalo to vypadat slibně. Mason mi poslal dalších pár stovek a řekl mi, jak všechno funguje. A tak jsem ho klidně vyignoroval a zbalil jsem jeho peníze. Bylo to slibný, konečně to fungovalo tak, jak mělo. A tak byl čas na něco velkýho. Obřího, popravdě největší vázu, kterou mi hra dovolila udělat. A pak mi došlo, že mi ten tvar něco připomíná. A výbušný barel se zrodil. Váza, která přitáhne pozornost všech hráčů. A tak šly moje dny dál. Nakoupil jsem další věci, sebral od Masona peníze a udělal další vázy. Mrkev dodala mojí výstavě čerstvost. Špatně udělaná sklenička na víno dala výstavě... No, něco určitě. A činely přidali ten pocit akce. Vypadalo to dobře. A konečně první člověk si všiml mojí práce a chtěl si koupit bumbarel. Taky kdo by ho nechtěl. A tak jsem řekl ano a moje první váza byla prodána. Zjistil jsem taky, že můžu po své galerii chodit. Pokusil jsem se schodit moji špatně vybalancovanou vázu, ale bohužel to nešlo. A taky jsem se podíval ven, abych viděl, v jakým krásném městě to jsem. Obdivoval jsem můj velký kámen, stromy, nevysvětlitelný létající odraz za oknem. Život byl fajn. U dalšího výrobku jsem si řekl, že bych mohl zkusit něco tradičního. A tak jsem prostě udělal obří mísu. To pro mě ale nebylo dost zajímavý. Musel jsem zkusit posunout můj výtvor na novou úroveň. Činka, kterou jsem vytvořil, mi dodala sílu, ale nebylo to to umění, kterého jsem chtěl dosáhnout. Potřeboval jsem udělat vázu, kterou si každý bude chtít koupit. Kterou lidi budou prostě chtít za každou cenu. Začal jsem být trochu zoufalý a tak jsem vytvořil tenhle umělecký kousek. Někdo ho musel prostě chtít koupit. Ale bohužel, první den ho nikdo nekoupil. Byly to smutné časy. Pak mi ale bylo řečeno, že už jsem dostatečně zkušený na to, abych někoho učil. A tak jeden chudák mě požádal, jestli by ho nenaučil, jak dělat stejná umělecká díla jako já. No a tak jsem nakonec souhlasil. Učení fungovalo jednoduše. Stačilo mu ukázat jednu z mých váz a říct mu, aby se jí pokusil napodobit. Ukázal jsem mu teda moje první dílo. Plus and Me. Šance na úspěch byla 89% a věděl jsem, že to bude dobrý. Že ze mě bude úplně nejlepší učitel. A možná by byl, kdyby můj student nevytvořil tohle. Je vidět, že vůbec nepochopil krásu, která se v mém původním díle skrývala. Zkusil jsem to s ním teda znova a jako předlohu jsem mu dal houbu.
Kdyby vytvořil alespoň žampion, pořád bych byl šťastný a představil mi tohle. Je možný, že nějaká taková houba existuje, ale bylo vidět, že tohle prostě není pro něj. A ani pro mě. A pak dny začaly splývat dohromady. Potřeboval jsem toho víc. Odemkl se mi obchod, který mi dovoloval vylepšit si moji výstavní místnost. A tak se z toho stal můj jediný cíl. Vylepšit všechno. A tak jsem pracoval tvrdě. Vytvářel jsem krásné vázy. Dělal vázy, které si lidé objednali. A postupně jsem vydělával peníze, abych Masonovi ukázal, že dokážu za pár dní udělat to, o co se on snažil roky. Podívejte, váza s držadlem moc malým na to, aby se dala držet. Dokonce se šipkou, abyste věděli, kde to malý držadlo je. Nos s piercingem, váza všech barev. Mimochodem, tohle je moje silně nepraktická konvička, která vypadá jako lekníny, ale hodně blbě se z ní bude nalívat voda. To je skvělý, ne? A pak byl čas konečně využít všechno, co jsem se naučil, abych vytvořil tu nejlepší vázu na světě. Obří váza s pokličkou, noha držadly různých tvarů, technicky za to fungující i jako konvička, zářící barvami a vzory. A lidé souhlasili, protože tohle byla váza, kterou milovali. Dostala hodnocení 3S, takže byla perfektní v úplně všem. Ale abych pravdu řekl, některé ty vázy popravdě vypadaly docela pěkně. A aby to nevyznělo, jako že si z téhle hry dělám jenom srandu, postupně jsem se vážně dobře bavil a docela fajn se u toho relaxovalo. Udělal jsem hodně různých váz a konviček a některé popravdě vypadaly dost dobře na to, že bych si je klidně vystavil i doma. A nakonec jsem to dokázal. Měl jsem dost peněz, moje výstavní místnost byla plně vybavená tím nejdražším, co jsem si mohl koupit. A lidi milovali moje vázy. A tak jsem dohrál Master of Pottery. Ze začátku jsem měl jenom jednoduchý úkol. Chtěl jsem pomoct mýmu kamarádovi Masonovi. Ale postupně jsem objevil, že toho je zatím mnohem víc. Že moje snaha se nakonec vyplatila a stovky turistů chodili fotit moje vázy a umělecká díla, která jsem dokázal vytvářet jen tak. Objevil jsem nejen nový koníček, ale i krásu, kterou dokáže přinést. Ale už jsem v tom udělal úplně všechno, co jsem chtěl, takže hra dohrána, hádám, je velká šance, že už to nikdy nepustím. Proč jsem tohle video vlastně dělal?